My jsme dostali v roce 2015 svěřeno od UEFA organizování jedné ze study group, které momentálně probíhají v novém hávu a pod novým konceptem. Přivítali jsme tady 6 asociací, je to Švýcarsko, Řecko, Itálie, Estonsko, Makedonie a Řecko. Spolu s nimi přijeli zástupci UEFA a v jejich čele Per Omdal, což je obrovská persona na půdě UEFA. Je to bývalý viceprezident UEFA a 15 let předseda Norského fotbalového svazu. A tito všichni k nám přijeli právě na tuto UEFA Study Group, aby jsme tady navzájem sdíleli nové myšlenky a nové směry v oblasti grassroots fotbalu. Tak aktuálně leží před náma problematika ženského fotbalu, kde ale vidíme, bych řekl, světlo na konci tunelu v podobě přidělení mistrovství Evropy dívek do 17 let, což by mohl být zlomový moment v historii ženského fotbalu. Chceme to využít pro masivní PR kampaně, chceme to využít pro náborové akce dívek a samozřejmě budeme velice rádi, když ženská sedmnáctka, dívčí sedmnáctka na tom šampionátu uspěje. Myslím si, že nová grassroots charta přinese všem asociacím i naší asociaci zvýšený tlak na plnění skutečně objektivních parametrů, to znamená databáze hráčů, hráček, trenérů, mládeže, veteránů, počtu soutěží a tím, že UEFA na tuto chartu naváže i finanční plnění, tak jak jsem říkal, ten tlak bude okolo celé Evropy poměrně značný a všichni se budou snažit během těch 3 let posunout svůj fotbal, grassroots fotbal, a tak, aby dosáhli lepšího levelu, v našem případě teda toho zlatého levelu, což bude znamenat více peněz. No, myslím si, že UEFA Study Groups má ten smysl, že tady se potkávají několik asociací, hlavně lidi z UEFA, co jsem dneska slyšel, nám představili nový charter, na základě kterého se tvoří vůbec jako budoucnost grassroots a přehodnocují se ty systémy a ty záležitosti, které můžeme my v Čechách ještě zlepšovat. Myslím si, že naše silné stránky, co se týče grassroots, máme ve výběru hráčů, i když všichni víme, že ty čísla nám jdou dolů, ale ta nová databáze, která vznikla, a registrační systém, tak nám dává jasný obrázek o tom, že i v poslední době jsme schopni pracovat na tom, aby se ty čísla zvedaly. Na druhou stranu si myslím, že dokážeme pracovat se školama, jakým způsobem implementovat fotbal do škol a různé zájmové záležitosti, co se sportu a fotbalu speciálně týče. Takže to si myslím, že jsou naše silné stránky. Samozřejmě přidělení organizace této Study Group pro nás byla velká čest a samozřejmě i závazek, protože je to akce velkého rozsahu. Tak jsme to i pojali a zatím podle zpětných vazeb, co máme jak od zástupců UEFA, tak od jednotlivých federací, tak se organizace podařila. Všichni účastníci budou moct vidět spoustu prezentací z oblasti neprofesionálního grassroots fotbalu, projekty, které organizujeme pod záštitou fotbalové asociace, jako jsou Můj první gól, jako je systém členství, uvidí praktickou ukázku tréninku, takže program opravdu bohatý a myslím si, že budou spokojeni nejen teď na začátku, ale i po skončení.